Se snaží něco, jestli se
Cicito, Marti mai. Aby nám najížděli na start. 35. Milan Chalupa, 51. Tomáš Mára, 66. Tudor, 93. Sváďa Varura, 100. Vršecký, 131. Vašek Čičák, 180. 217. To je Borec Bartoš a to je z toho zimu, který vyhrál sezónu 1997. A jinak to dání nebo ukázání stepu. Samozřejmě po této dané rozjížďce, která pojede 25. a je možnost toto vozidlo odkoupit. Číslo 37 chytil druhý dech, anebo že si Marek usmyslel, že už je přece jenom čas, tak říkají za 5 minut 12, aby se posunul dopředu, že celou dobu se vozil, tak říkají na čtvrté pozici a pojďte se s osmičkou! To byl úder, s osmičkou tam dostal kontakt se svodidly, tak říkají co ten flek přímo, Petr Pomáč, no už mě se nic nestalo. To znamená, že první Moravec 112, druhý se 37, Marek Martin a jako třetí se 188, Borec Schmidt. Leží tam doktora tam, protože nám je sen, že je tam, já co jsem si všiml, tak tam byl úder ze strany. To znamená, že tam mohlo být nějaké naražení ruky nebo něčeho podobného. Pojďte se na to. Nikdo si trasu nebere, nikdo. To je srdeční záležitost toho státu. Se 145, to vypadá, že tam chudák přišel Jaromír Novák, vonárazník. Takže s 15. Petr Kovařík první, na druhé pozici z Jesíčku, komanda škoda 132, Jaromír Novák se 145, třetí. Vláďa Bauer, tam teď vydá sporno ekvilibristiku se svým Fordem, se 16-stovkou a se startem číslo 16. Na čtvrté pozici, a teď už se nám snaží dopředu posunout se startem číslem 145 a na druhou pozici Jaromír Novák. Pro tuto chvíli se mu to ještě nepodařilo. Na páté pozici 181, to je David Losman, za ním je startem číslo 203 Šimek, no a vzadu nám je 132. Jak to dopadne? Škod 45 se nám velice čistě dostala na druhou pozici, zatímco tam byl číslo 200, jedna se nám tam přetočilo. No a vzadu za ním už 104. To je Jirka Gazel. Číslo 157, to je Petr Šíma, na druhé pozici 102, to je Karel Kotek a na třetí pozici nám jezdí startovní číslo 104 a to je Jirka Gazel, škoda favorit. Na čtvrté pozici to je úplně výběr na vlivu literatu Kutková, Passatou, psal 2,2, to je startovní číslo 771 Bavánek, za ním až
šestka, předposlední se šestkou zima, Černíkov 18. To se s námi stává ani po té škole. 22, takhle krásně propustil, on pomalu to obě, nebo takhle, co jsme za srdíčko bude dva, ještě se zazení dopředu. Takže první se šestkou měl Černý, jak to druhý 87, Weber, za ním 22, Michal Němec, gov 8 asistovkám, Tyrenér, Česká republika a teď už tam tvrdě tahá za svojí trojkou vzadu Kotíčka a už je na druhé straně. To znamená, na druhou pozici se dostal přes to protivníka toho Soka, který mu tady udělal tu mišárnu před tou tribunou. Na čtvrté pozici jezdí sedmička, to je Franta Lovín. Pozici 150, Honza Lovín. Na šesté 130, za ní Pasán, to je 471, Babánej. No a vzadu nám namítá startu číslo 171, to je Pavel Řekna, BMW 320, aby to nejpřeji obsah. Zatímco nám teď ten Pasátek dostal tam vysec, je obsah 2,2. To není možný, ty vole! Na startovní číslo 771. Tomu nemůže vydržet, ty. To v životě nebyl. Ne, ten zastaví a půjde se štípnout. Ne, on... Dívejte se, jak to krásně táhá za svoji šíro se sedmičkou Franta Lovín. Ale ten teďka podvěží, zastaví a půjde se štípnout do tváře, jestli se mu to nezdál. Antrenér Česká republika, trojková zada golf 18, stovka na druhém místě se sedmičkou Franta Lovín, Černokov, Tuklu Bogová na třetí místě 80, sedmička, Boris Weber, golf 18, stovka na druhém místě 6, ještě třetí kličkou, jenom si jdeme na Černý skok, 18, stovkou, Tuklu Bogová, 150, Honza Lovín, 18, stovkou, za ní 130, to je Pinta, Renault 18, stovka, pak je tam ten Bavorák, je celé tři obsah, 320, Pavel Řecha, nám vzadu se nám teďko, nám tam pro tuto chvíli ještě a startem číslo 771, to je Boris Babánek, to je Power Passat, 2,2 obsah. No, první dva jezdci se nám už odtrhli od svých pronásledovatelů, to znamená, že 22 a 7 jmenovitě vedoucí zde s Michal Němec 22, pronásledovaný 7 a to je Franta Lovín. Mají mírný náskok před ostatními, tak uvidíme, jak dalece se to promítne zádu, jestli se ještě někdo utrhne, nebo se jestli někdo utrhne. Se nám stala větší zprváž, tam 22, tam jí to zvládlo v té zatáčce a zbytečně z prvního místa, když samozřejmě nemůžeme to posoudit, protože v tom moze nejedeme. Něco se tam stalo a přišel, tak říkají, z prvního fleku až na čtvrté místo. Já věděl, že to je hloupost. Pozadí se sedmičkou, to je Franta Lovín na druhé pozici, se šestkou měla Černý, na třetí pozici se 150. Honza Hojík, no ale už je tam zase na zpátek s 22 Michal Němec. To znamená se srdničku Honza Hojík, to je 33. rozdíška. Na 16 plus 10 cm. A je odstartová, to byla pata špička, jak jsi tam roztočila, to byl Michal Němec. Já Monča Bukalová je třetí. Takže 151 první, Libor Bujman jako druhý, jezdí se 37, Martin Marek se svým širokou 18 stopou. A Vita Monča Bukalová vzádla, takže hned to využilo startovní číslo 102, už jim a to byl Karantotek.
Živorující je ten 650 dní, to se tím poráne. Pro nás je další starčnou ze tohoto stejného typu, ze Štěrokova, to je Martin Marek. 102 Karaskotek je to třetí, potom je tam 26 koupučin. Mělo by to být číslo 25 Martin Peták. 76 to je pátá pozice pro Monču Burkalo, on pro tuto chvíli první jezdí se šestkou, Milan Černý, 188, to je Šmit, sedmička Pratalon, 113, Pink, do záruky poslední s 22. 22 a teď se nám to tam všechno takhle pěkně naschromáždilo. A nejsem to stačil všechno odříkat, tak nám tam Borec Pince 113 se nám tam roztočil. Bráporek trochu dopředu, Hector. Takže stále vedoucí je to 150 jednička, kde pojímala na jako druhý se 37. Martin. Marek, jako třetí by tam nebyl se 100. Která se nám tam dostala do té kolize, doznala dost značných změn, to znamená, co se týče zadíčelského vozu. A odstupujeme z závodu. Odstupujeme z závodu, to znamená, že dva roky jsme tam dostali. Bohužel odstupuje, že jsme ještě na hodinu.